Ahoj děti, pojďme se podívat na stranu 22, která je nadepsaná B6 a začneme prvním cvičením. Co děláme vždy na začátku? Ano, čteme zadání, tak prosím. Přečetli jste. Čti, utvoř otázky a odpovědi, spočítej a napiš. Tak jdeme číst tady ty věty. Radka namaluje Tři růžová vajíčka a dvě rozdá. Eliška namaluje třináct růžových vajíček a dvě rozdá. Tak jsme to přečetli a nyní máme tvořit otázky. Kolik? Děvčatům zůstalo vajíček, když dvě rozdala. Tak uvidíme. Začneme s radkou. Informace o radce jsou v tomto řádku. Tak, namaluje tři vajíčka, je to tady znázorněno pomocí třech prázdných koleček. Rozdá, to znamená, že budeme škrtat, ubírat, i té radce ubývaly. Ubývala vajíčka, rozdá dvě. Bez jedné, bez dvou. Tak, kolik radce zůstalo vajíček? Jak to spočítáme? Měla tři, rozdala znamená minus dvě. No a jasně vidím, že 3 minus 2 rovná se jedna. Takže radce zůstalo jedno vajíčko. Jak to bylo s Eliškou? Kde máme informace o Elišce? Tady v tom řádku. Takže Eliška namaluje 13 vajíček. Tak pozor. Takže tady 10 a ještě ty 3. Mhm. Takže 13. A rozdá taky dvě vajíčka. Odzadu jedno, druhé škrtnuté. Takže kolik Elišce zůstalo vajíček? Měla jich 13 rozdávala minus 2 rovná se ne 1. To, by bylo, to je 3 minus 2 rovná se 1, ale tohle je 13. Je to o těch 10 více, takže 11. Elišce zůstalo 11 vajíček. Pro jistotu se ještě podíváme sem. Ano, tady není, tak já to trošku zmenším. Tak, jasný, tady nebylo čem se splést, když nám ještě tady Matýsek ukazoval, jak to vlastně máme udělat. Ale proč nám to tam ukazuje? Jo, já už vím, že nám vlastně stačí pořádně umět počítat do deseti. 3 minus 2 rovná se 1 a to vlastně použijí i u čísla, u odčítání, kdy jsme v druhé desíce. 13 minus 2 rovná se 11. Vidíte, co jsem tam použil? Nebo co já, Matýsek? Tak to zkoušejte používat také.